Kaho, ty můj miláčku krásný. Ty říkáš teda, že já jsem u tebe zajíček a tohleto, jo. Já když se teda podívám na tebe, na ten tvůj krásný pohled, na ten tvůj milovaný pohled, tak se mi chce brečet každý den, brečím jenom za tebou a myslím na tebe. Ty si myslíš, že všecko to, co máme spolu zažito, že to je málo? Máme toho hodně. Ty jdeš říkat, že to není pravda. Ty jdeš říkat, že tady to všechno není možný. Že chceš někoho staršího, že potřebuješ někoho staršího a že mladý kluk ti za to nestojí. To je zajímavý, že ten mladý kluk ti toho dokázal mnohem víc, než si dokázala ty stihnout za 29 let. A ještě mě urážíš. Za co? Ale milovala jsi mě. Já vím, že mě nemiluješ. A ještě říkáš, že ti neříkám pravdu, že to není pravda. Já na tebe budu čekat celý život, protože milujem tebe a chci jenom tebe. Já když se podívám na svůj pohled, když se podívám na někoho, když jsem s někým byl, tak nikdo se ke mně hezky takhle nechoval jako ty, protože vím svoje, že chci jenom tebe a milujem tebe. Ty jsi prostě všechno to, co mám a co nikdy nikomu nedal. Vím prostě svoje, jsem o tom svém přesvědčený. A ty, když chci říkat, že Mareček tě nezlobí, děti jsou takový žáto, že děti rádi se předvádějí před staršíma lidma, aby byly středem pozornosti. Tobě je takhle dobře. Hele, tak si myslí. Máčko, co chceš, můj andílku krásný. Myslí si, co chceš. Já na tebe budu čekat celý život. A žádnou holku u mě nikdy neuvidíš. Protože koho chci mít u sebe a koho chci mít po boku a koho chci, si jedině ty. A koho miluju a koho mám ve srdci, koho chci milovat, koho po boku chci, s kým chci být celý život do konce svého života, do té doby, dokud nechcípnu. I když jsi starší, nad tím se nic nemění. Věk neovlivňuje, kdo si dva, co spolu rozumí. Ale nediv se, že pořád takhle furt ti den u denně každý den píšu, protože mi chybíš. Já vím, že já ti nechybím, že máš radost, že jsem odešel, že máš klid, že máš radost. Ale řeknu ti něco. Já prostě tě miluji a budu na tebe čekat celý život. A hele, žádnou holku já jinou nechci a chci mít tebe. A přestaň tady mít blbosti, jo. Přestaň tady říkat blboviny, které nejsou pravda, jo. Mladý, ten mladý kluk ti dokázal toho mnohem víc, než kdokoliv jiný, koho jsi měla tam v baráku u sebe. V bytě, víš? Já chodím do práce a vydělávám. Ale vydělávám skrz tebe, víš? Neříkej, že já vím, co napíšeš, nebo neodepíšeš nic, víš jak. Napíšeš nebo řekneš? No spíš, myslím, že ani neodepíšeš. Že to vůbec není pravda, tady to, že jsem vychcený, že pro tebe nic nejsem, že jsem pro tebe nic a tady to. A oni pro tebe byli nic. Oni tě nechali hlady, ale o jídlo nejde, víš co. Já jsem ti dával, protože jsem cítil prostě nic jiného. Ale já ti miluji a cítím v tobě ještě víc než dřív, co jsem cítil. Ještě je to víc. Ale koukej se na to z jiné stránky. Ty nemůžeš ani obvinovat, že já za něco takového můžu to, co se ti stalo v životě. A jak můžeš říct, že musíš mít někoho staršího? To je trochu blbost. Jako, to pořád ještě nechápu. Ty říkáš úplně nesmysl. Jako. Ty posloucháš úplně ostatních, nebo posloucháš svou hlavu. Ale posloucháš, jestli blbě nebo navedený, já nevím. Protože to znamená, víš co, že potom po půl roce si uvědomíš, že jsem mladý pro tebe. Ale víš, co je divný? Ten mladý kluk ti dokázal toho strašně moc. Hele, stál jsem, to ti nevyčítám, já ti to jenom říkám. A připomínám ti to, co se krásného stalo. A je to nádherný. Proto na to budu čekat celý život. Protože nikdy jsem takovou ochotu nezažil, že by se o mě nějaká pořádná holka starala, když jsem nebyla. Tak jako ty. A toho si mnohem hodně vážím. Ale nevážím se toho, jak myslíš a chováš se ke mně. Že myslíš, že jsem pro tebe košile, špína, tady tohle. Malý zajíček nebo co.
Já jsem pro tebe malý zajíček, ale zajímavý, že v posteli jsem byl jak šílenec. A moji rodinu vůbec nemáš ty poslouchat, jo. Moje rodina je moje rodina, ať třeba jde do píči, moje rodina. Se nemůže řídit moji rodinu, máš naslouchat srdci. A vůbec nepiš tady ty blboviny. Řečičky. A jenže to je pravda, víš. To je pravda, já ti nikdy nelhal. Ale ty práce teď fakt hodím a jestli bys chtěl, to pokudně vyfotím, i když tebe to asi ani nezajímá. Sama? Ty ráda sama? Proč sama? Ježišmarja, nech toho. Přestaň už tady těma blbostmi. Je to akorát zbytečný a... Bylo by to k ničemu. Takhle chovat, protože já si to nezasloužím a ty to víš. A ty si nezasloužíš ani takový zacházení, jak se k tobě kdo kdy choval. Protože tak, jak já se chovám k tobě, se nikdo nikdy nechoval. Ani by nemohl, víš. Protože tak, jak já tě mluvím a tak, jak já tě chci, tak, jak já na tebe budu čekat, protože mě žádný ženský jiný nezajímají. A zajímáš mě ty, i když jsi o 12 let starší, tak jsi starší. No a co? Věk neodlišuje. Jde o to, jestli si teba rozumí a mají se rádi a cit nemusí k sobě moc cítit. Cit už není tak důležitý. Jde o ten zvyk. A malí děti zlobí, protože jsou takový utahaný, uřvaný, tady to tohle. Děti jsou prostě takový. Děti se pletou do dospělých. Děti prostě člověk neuvědomí. Děti jsou, jak se říká, asi struncem všeho, víš? Ale to je jedno, víš co, mě o tu urážku nejde. Klidně mi urážej, jak chceš. Víš jak? Já vím, co hele, k tobě cítím, víš co? A vsadím se, že tady to nikdy by k tobě nikdo nemohl cítit. A takhle vydržet a čekat dlouho na tebe nebude. A nikdy by nikdo nečekal. Ale já jo, já budu. Protože tě miluji, víš co? Hele, ten, kdo opravdu miluje, ten, kdo počká, ten se prostě dočká. Já vím, že to bude třeba marně, říkáš. Tak to bude marně, no a co? Ale aspoň budu mít jistotu toho, že jsem to fakt dokázal. Protože takhle, jak miloval jsem tebe v posteli a jak miluju navenek, normálně teďko, tebe, tak takhle jsem nikdy nikoho nemiloval. A to jsem ti už říkal. Ale jsem zase rád, že jsem tě maláčku poznal, protože jsme odebřeli oči asi skoro ženské. Jenom víš co, jsi nechala asi takhle posrat docela, jak se říká, hlavu. Ale nevím, jako co jsi asi v trubu myslela, že děláš, jako. Ale já tě stejně. Protože, koukej, máš za sebou hodně chyb, víš co? Životních, ale životních zkušeností, který jsi s odvahou dala. A já jsem sice mladý, ale dal jsem ti toho a dávám ti toho mnohem víc. Takže kdokoliv jiný by ti dal, víš co? Ale já tě miluju stejně a budu na tebe čekat celý život. A taky kluka mám hodně rád. Přestaň říkat furt o klukový nesmysl, že tady to, že kluk ne tohle, tamto, že skrz kluka něco tohle, že kluk nezlobí, že na tebe hodné děti jsou předvaditelný, prostě jak jsem řekl. Děti prostě jiný už nebudou. Děti musí být takový, protože děti jsou něco jako, jak se to říká, děti jsou prostě takový adonisti, že rádi šílej, rádi zkoušejí nový věci. Ale víš co, na jednu stranu zase to je dobře. Já jsem za to rád, ale vím moc dobře, že když ty říkáš, že mě ten kluk nemá rád, já vím moc dobře, že mě má rád. Mám je rád a hodně. Vím to. Dítě to neskryje, protože se netulil jenom to velej ke mně. A já vím, že ten kluk je hodný. Je skvělý. Nějaký strašný miloval bych na to, prostě čekat se dožilo. Když to říkám tisíckrát. Ale je to prostě tak, protože by ti tento nikdo
Nikdy neřekl. Prostě chci jenom tebe. Může být 100 milionů holek, ale já chci prostě, odbírám se na tebe. Chci prostě jenom tebe. Tak ahoj, ten můj miláčku, a pusti to, tohleto video.